velké číslo popisné 800 a 801 vedle hudební školy byly vystavěny v roce 1905 zdejším zednickým mistrem Josefem Wulzem. První z nich, stojící blíže k hudební škole s číslem 800, náležel jako první majitelům strojvedoucímu Ludvíku Vacníkovi a jeho manželce Marii. Manželé Vacníkovi se stali rodiči dvou dcer, Marie a Vlasty, a syna Ludvíka. Sestry Marie a Vlasta Vacníkovi zůstaly neprovdány a staly se tak posledními obyvatelkami domu číslo 800. Žili zde do roku 1979, kdy byly oba domky vykoupeny. Druhý z domků s číslem popisným 801 náležel Bokovým. Jeho majitelem byl starovědoucí Gustav Bok s manželkou Marií. Ta v domku nějaký čas provozovala obchod hedvábnými zbytky. Posledními obyvateli domku byla rodina Štanderova. Oba domky byly v době svého vzniku naprosto identické. Domek Štanderův byl v pozdějších letech zvýšen nástavbou dvou podkrovních světnic. Po vykoupení domků byla plánována jejich demolice, která však nebyla provedena. Domky tak připadly zdejšímu městskému národnímu výboru, později městskému úřadu. Po revoluci v roce 1989 si oba domky od městského úřadu pronajal jako truhlářskou dílnu pan Václav Bartoš z Trávníka. Po jeho předčasném odchodu opět domky osiřeli a čekali na svůj osud. Ten se naplnil v těchto dnech.